A kdybyste chtěli, tak vám nechám v popisku hru, kterou jsem hrál. A užívejte video. Čaute lidi, máme tady první sérii. Pokud byste chtěli tuhle sérii podpořit lajkem, tak dejte tady 2 lajky. Moc prosím, dejte tady vážně 2 lajky. A můžeme jít na to. Okay. No, jdeme na to. Jo. Můžeme jít na to. Jdeme hledat. Našel jsem už první, protože tak jsem zjistil, že nebo prostě, že mám YouTube kanál, tak proč bych nenatočil nějakou sérii s touhle hrou. Ale můžeme jít na to. No, tak jdeme domů, nebo do domu. Já jsem to hrál před 2 roky. Já už si to ani nepamatuju. Promiňte, že kašlám, protože mám rýmu a takový. Prostě mám kašel, jak to mám říct. Tady si myslím, že byl Ben nebo tak něco. Ale já jdu hledat. Možná každá série bude mít 10 minut. Může to být 10 minut? Mně to je jedno. Co to je? Počkejte. Se jenom tady koupím tohle speedboost. Dobrý. Můžeme běhat rychle. Že mě už nebaví. A je Ben, jo. Máme Bena. Pokud byste chtěli nějaký Roblox video s kamarádem, tak dejte tady 5 lajků a udělám to. Ale Stone. To nepamatuju, co tady bylo. Nic. Tady něco bylo. Ne. Lidi. Hele, no, clown. Ne! GG. Je, tak tam skočilo, more. Promiňte lidi, když říkám more, jo, ale jakoby... Tak tady půjdu, tady je ještě... Ale... Jak můžu vylézt nahoru? Nemůžu vylézt nahoru. To je nuda. Chytro. Ne! Ne! Jsou tady asi tak 20 map. Tak to bude mít možná, nevím kolik sérií. Je pěkné. No, co?
Počkejte lidi. Dobrý. Jo. Tak lidi. Teď nemůžu vylézt nahoru. A je tam něco. Nic. Ano, tady. Big flipper. OK. Mám se ještě tady. Co tady vidíte? Tady. Hnedka, tady. Tady, počkej, já to jenom takhle. Nějak. To jste viděli. No, takhle vlastně. Vidíte to tam. Tady. No, tady, takhle to vypadá. Dobře. Vidíte? Tady je dobřík. Ha! A jdeme. To je všechno. Jo, to je všechno. Ha! To jsem nebyl. Neměnil? Neměnil, že? Jo. Baby flopper. Okay. Flopper. GG, proč tam je Sigma flopper? Oh, ok. Flopper. Kolik nám ještě chybí? 7. Hej. Je taková mezera? Jo. To jsem si pamatoval. Tohle slupal, nebo prostě já nevím, jak to říct. Je asi už nechám. Unicorn. Není hřebřík. Ne, nejde. To je divný. Tak ne. Čokoláda. Hamburger, že? Hamburger. Ne, King. Nahoru, ale já nevím jak nahoru. Pomocte mi lidi. Hej. Není nic. Jak? Jak bylo? No, kde? Tam je něco, že jo? Já nevím. Proč by tam nebyl?
nic není. Není. Já to nechápu. Jdu brečet. Nemůžeme to vzdávat. Tohle máme. O můj bože. Počkejte lidi. Dobrý lidi, to jsem to restartoval. A zkusíme. A ještě jedna možnost. Když něco kliknu tady na tu ikonku, tak nic. OK. Divný. Vážně divný. A co tam je? Potřebujeme. Už vím, jak dostat tenhle. A to musím si čouvnout do skupiny na... No prostě uvidíte. Tady. Tady join. Máme. Musíme asi like, nevím. Bum. Teď se vrátit. Bum. Tady jít. A teďka to dostanu. Jo, mám to. A teď ještě potřebuji tohohle. Já ho jdu najít. Lidi, už ho mám. A není to v té chalupě. V té boudě. Tady je. Jo. Ano. Dobrý. Tohle by pro dnešní video bylo všechno. Dejte mi like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čau.